Věděli jste, že už za 6 let nás čeká zákaz skládkování a zvyšování cen za ukládání odpadů? Máme pro vás několik tipů, jak ušetřit. Víte, proč vzniká velké množství směsného komunálního odpadu? Důvodem jsou velké popelnice, o čem jsme se přesvědčili v mnoha obcích. Pokud lidé mají velkou nádobu, plní ji zbytečným odpadem, který by se jinak dal vytřídit. Když v obci funguje motivační systém a lidé si mohou vybrat menší popelnici, tak začnou také více třídit a tím pádem produkovat mnohem méně směsného komunálního odpadu. Lidé ocení, když můžou platit za svoz odpadu méně. Máme ověřeno, že finanční motivace funguje na lidi nejlépe. Umožněte lidem za menší popelnici platit méně. Připravte jim takové podmínky, aby mohli ze směsného komunálního odpadu dokonaleji vytřídit suroviny, které lze dále využít. Máme tím na mysli bioodpad, papír, sklo, plasty, kovy a tetrapaky. A vytřídit se dají baterie, tunery, elektronika, ale i starý textil. A díky tomuto systému stačí frekvence svozu jen jednou za 14 dní. A proto vaše obce ušetří velké náklady na dopravu. Ale nestačí pouze připravit podmínky. Vysvětlujte lidem, proč je to pro ně výhodné. Využijte k tomu vaše webové stránky, zpravodaje, letáky do schránek, plakáty, ale i besedy s lidmi. Tento systém nakládání s odpady skvěle funguje například ve Starém Hradišti. A o tom je náš předchozí videoblog. Koukněte se na něj. Nezbývá než dodat, přejeme vám hodně štěstí a pevné nervy.